Týden jsme se měli k reprodukční medicíně gynekologie z Lineho Tomáčova. Rozhodl se pomoci obětem při záplavách a vezme nám pro nějaké hygienické potřeby. A tak tato myšlenka vznikla vlastně u vedení kliniky a myslím si, že všichni zaměstnanci a všichni v České republice každý den vidí, co se děje v Čechách a chtěli pomoci a my chceme právě pomoci tam, kde to právě teď třeba, až jednou my budeme mít opět nějaké problémy, tak zase si myslím, že pomůžou ostatní lidi nám, tak jsme přispěli tím aspoň málem, ale doufám, že to přijde do rukou právě potřebným. No tak... Není nám to jedno, protože jsme viděli, že ty záplavy byly v Otrokovicích a tady blízko i na Moravě, tak se malýma cítíme tam. Pro ty lidi, když se to tam už opakuje kolikrát, tak je to určitě stresující. Ne? Je to hrozné, chtěl bych jim pomoct, ale nemůžu. Nějaké peníze, aby nahradili ty spotřebiče, co jim ta voda, když zaplavila televizi například a takové. Určitě deky, protože jsou tam a nemají co jíst, jídlo, peníze taky a hlavně nějaké oblečení a takové.